Více jak 50 let opouštěla brány této továrny chlouba české cyklistické výroby. Rokycanský favorit však před 3 lety zkrachoval a nyní jsou haly na prodej. Ve své době byla kola z Favoritu synonymem kvality. Jezdili na nich nejen amatéři, ale i profesionální závodníci na silnici i na dráze. Zdeněk Vaník, který v továrně po revoluci pracoval, vzpomíná, že největší slávu podnik zažil v dobách socialistického Československa. V roce 57 si myslím, že byla to největší sláva. V podstatě to byla jeden jediný výrobce, spojený s Eskou. Od změny režimu se podniku nedařilo navázat na slávu z komunistické éry a po několika bankrotech a změnách majitele se výroba kol pod značkou Favorit přesunula do Kunovic. Nový majitel, který rozsáhlou výrobnu i s prodejnou vydraží, nejspíš všechny prostory vyklidí a udělá z nich sklady. Přitom ještě počátkem 90. let zde pracovali přes 300 lidí a před revolucí se v podniku montovalo kolem 200 000 kol ročně. Z toho zhruba čtvrtina mířila do zahraničí. Doma byl naopak bicykl Favorit nedostatkovým zbožím. Lidi tady přespávali, jak říkám, přišlo se sem večer a ráno se čekalo, až se prodejna otevře a budou dostány nějaký Favority. Co já si pamatuju, tak se vozili přímo z pasu Favority přes ten dvůr sem na prodejnu a dávalo se to v podstatě z ruky do ruky. Jo. Opuštěné výrobní haly teď připomínají muzeum. V krabicích se povaluje obrovské množství součástek, na zdech visí plakáty staré i přes 20 let. V kanceláři mistra výroby jsou ještě vystavené rámy a některé stroje dělníci opustili v půli práce. O vidlice z Rokycan však už dnes nikdo nestojí a tak nejspíš skončí na smetišti.